Od doby, co používám myšku Logitech G Pro Wireless, jsem si hrozně zvykl na tu volnost. A říkám si, není čas bavit se dalšího drátu. Do rukou se mi dostala klávesnice Logitech G915TKL a díky tomu, že je stejně malá jako já, tak u mě má plus. TKL, neboli tenký les, v češtině o 10 tlačítek méně znamená, že klávesnice není dělána na administrativní práci a je čistě na hraní díky chybějícímu numpadu. A protože je vyrobena z kvalitního materiálu, vydrží vše možné rage quity. Klávesnice má styl. A díky nízkým spínačům je v porovnání s ostatními mechanickými klávesnicemi opravdu tenká. Využívá technologii Lightspeed, takže během hraní je odezva skoro nulová. Tady za mnou mám na klávesnici spínače GL Clicky. Vy si ale ještě můžete vybrat z GL Tactile a Linear. Na jedno nabití vydrží až 40 hodin a kdyby nestačilo těch 40, stačí zapojit USBčko a můžeš nabíjet během hraní. Tahle klávesnice určitě není levná záležitost a je spíš pro náročnější hráče. Já za tu dobu, co jsem měl, jsem si musel lehce zvyknout na nižší spínače, ale být váma, dám týhle klávesnici šanci.